To je natáčet Minecraft Edu něco a tady to je prostě náš svět. Je to jako, že můžu hrát i na školní a můžu se sem připojit taky podobný Minecraftu, ale takový školní Minecraft. Takže jakože to úplně Minecraft není, ale já nevím, co to je. A je to, a bydlí tam Eliška, Evička, já, Laura, Sima a Anička. A teď vám uděláme room tour. 5 nás tam bydlí, takže první takhle zvlítnu. Tak máte i západ slunce, zvlítnu, tak vypadá náš ostrov. Teď se vyspím jenom, takže jsem... Tak už jsem se vyspala a teď vám to ukážu. Takže tady to je sklep, to růžový, to vám ukážu pak. Tady má taky okolo takový hezký zelený věci. Pak to vám ukážu vevnitř a pak ven. Jo, takže první tady máte jmenovky, takže tady bydlí Eliška, ukážu ho. Takové jako 4 míst. Tam ne, tam ještě není postav. Tady bydlí. Počkejte, tady bydlí Eliška. Myslím, že pak ještě v tom jednom pokoji ještě Anička a Laura asi má spíš spolu, Anička se to postaví sám. Pak někdy. Tady bydlí Anička, tam nic není. Když má 3 bloky a jako dostanu 6. Tak. Tady bydlí Sima a Laura, tam nic není. Takže tady bydlím já. Takhle to vypadá. Tady nic, tam něco málo. A teď půjdeme do podzemí. Jo, podzemí. Taková malinká chodbička. Tak, tady skočím a tady takhle to vede i do skla. První máme akvárium, takže soukromý. Jak vidíte, soukromý akvárium. Moc pěkný. Je taková jakože jídelna. Tady máme na spaní, když třeba budeme chtít jíst a nebudeme chtít spát nahoru, tak tady má také hezky spaní. Sima, Laura, Eliška, Anička, já. Tak. A tady máme jídelnu s kuchyní a sklepem. Takže tady je jídelna, stůl teda, kuchyň, jo, názemí, jak to vypadá. No a teď budeme do sklepa, taky půjdeme do sklepa. Vypadá sklep. V tom asi nějaký věci, jo. Já fakt nevím. A teď ukážu vám ven, takže budu lítat trošku. Takže tady jsem všude já, sama jsem udělala nejvíc práce, tenhle dům jsem postavila celý já. No, takže tady mám takovej, i tou cestičku, já to dělám prostě nejvíc práce, protože já jsem to jako hlavní, jo. Takže tady máme takovou cestu, takový jakože plot, takovej plot. Cestičku, takhle jsou tu hezký cestičky. Tady je výřivka nebo bazén. Spíš bazén. Tady je naše socha. A tady máme takovou tajnou věc. A jestli byste si chtěli, tak se můžete taky připojit takovou tajnou věc, ale nesmí se tu nic ničit, tady je jediný pravidlo. Takhle vypadá to jako naše, když jsme bohatý, jakože naše socha. Takhle to vypadá, tady ještě nic není. Cestička vede. Furt vede jako. Ne, hezký růžavý to postavila. A tady jaký malinký basínek. Ty jsou furt takový věci, ty se tady spal. Tak to je sahon. A tady máme zahrad. Tak tady ještě není cesta, jo. A tady jsme dělali takový. Tady máme zahradní domeček, taky není nic. Jo, mně se tady ještě ten nedru portál, to ještě nemáme, protože jsem ztratil vždycky, takže tam asi úplně nechci. Tady je tu nový, jo. A ještě vám ukážu stálky, tak ještě takhle. Bydlíme na ostrově, to asi už víte. A tak vypadá ten ostrov, bydlí nás tam 5 a ještě možná budeme nějaký zvířata.
A kdybyste se chtěli připojit, jo. A kdybyste se chtěli připojit na mě, takže já vám pak mi napíšete. Já to zveřejním ten kód, vy se na mě připojíte, já dělám třeba 100 hráčů, nebo třeba 20 hráčů a tam budete, a bude to třeba zítra v 10 hodin, jo? Okolo tak 10, tak já to ještě připoju. A to bude vše a ahoj!